Dámo a pánové, dobrý večer. Vítám vás na pozápasové tiskové konferenci po utkání Champions Hockey League mezi HC Vítkovice Steel a HC Nymann Grodno. Si dovolím využít tu příležitost, že oba trenéři jsou z Česka a tím pádem vést tuto tiskovku v češtině. Doufám, že to nikomu z vás nebude vadit. Děkuji. Vítám mezi námi trenéry obou mančaftů za HC Nymann Grodno, pana Miloše Holaně, za HC Vítkovice Steel, pana Jakuba Petra. Poprosím pana Holaně o zhodnocení zápasu. Mluvte trošku můj handicap hlasu. No, samozřejmě jsme nečekali nic lehkého, my jsme měli jedinečnou šanci postoupit do playoff a to ještě nemuselo být jisté, že bychom tady vyhráli. Věděli jsme, že Vítkovice to mají podobně, že chtějí vyhrát doma. My jsme se na to připravovali do stavu 0-0. Myslím si, že jsme si vytvořili taky nějaké šance, které bohužel nemůžu to do nich dostat. Toho myšlení ruského bych řekl, prostě ve situacích 2-1 řešit tu situaci pořád přihrávkou místo střelby, tam si myslím, že z těch situací, kdyby se dal gól, jak by to vypadalo. Bylo to samozřejmě o tom prvním gólu, Vítkovice potom měli tlak, dali ten gól, pak už hru kontrolovali. Já bych chtěl poblahopřát postupu, chtěl bych poděkovat i našim fanouškům, kteří přijeli a hlavně za ten moment, který pro mě tady připravilo, možná vedení, možná fanoušci, kdy mi pozdravila celá hala, musím říct, že jsem na stavu si kuží a za to bych jim chtěl hrozně moc poděkovat. Pro nás to byla obrovská zkušenost, Liga mistrů s tak těžkými soupeřemi, se v naší lize nesetkáme pro všechny kluky. Není to samozřejmě jednoduché na psychiku nevyhrát 3 zápasy po sobě, dát jenom 1 gól, ale taková je realita, ukazuje to na sílu anebo problémy, kde máme, za což jsme rádi, ale za chvíli se blíží sezóna, tak uvidíme, jak se s tím radši poperou. Já děkuji. Předám slovo Jakubu Petrovi z Vítkovic. Ještě víš. Tak já budu to hodnocení je podobné, jako jsem tady říkal, po utkání s Mannheimem, co se týká naše hry dozadu, tam ten progres je zřetelný, samozřejmě k ideálu, to má ještě daleko, ale co nás spíš trápí nebo mě trápí, tak je ten rychlý přechod po disputě kotoučů, ať je to na obrané modré čáře ve středním pásmu, na naší obrané modré čáře, po případě z toho boxu, který se snažíme hrát u nás v obraném pásmu a ten přechod toho středního pásma je pořád, to nás trápí. Jo? No, samozřejmě tady Miloš řekl správně, že v té druhé třetině byli přečísleni na obou stranách a jestli on to nemůže dostat do ruských hráčů, tak to nemůže dostat do českých hráčů. To řešení té situace 2-1 je velmi podobné. Hledáme přihrávky a není to jenom v zápase, je to na tréninku a tam by se to nezmění a snažíme se do těch hráčů dostat. Tak se to určitě v tom zápase, když ta situace je 1 nebo 2, tak nemůžeme věřit nějaké to zlepšení v tom zápase. Že? Takže to je podle mě problém obecně tady těch středoevropských a východoevropských mužstev. My jsme tam ty situace taky 2-1 měli, pak jsme tu jednu vyřešili, jak si představujeme, rychlá střela. Přesun golmana, Petr Strapač to tam výborně trefil. Takže když to vemu komplexně, spokojenost zrovna na defenzivní straně, škoda toho golu těsně před koncem přesilové hře, ale tam je zase zřetelné, ta příprava se chýlí ke konci, i když nechci říkat Lize mistrů příprava, ale kde nás tlačí Bota, to určitě tady kolega z Hradce Králové dneska viděl, takže tady těch šancí tolik v Hradci mít nebudeme v prvním utkání, takže tam víme, kde nás ta Bota tlačí a máme na to týden a samozřejmě začátek na té soutěže, na čem pracovat. Neříkám, že ta defenzivní stránka je bez chybičky, ale tam ten progres skrz tu přípravu od prvního zápasu tady s Dynamem Minsk je zřetelný. Samozřejmě kolegovi tady taky přeju hodně štěstí v té nadcházející sezóně a to je tak asi z mojí stránky všechno. Děkuji za obsáhlý komentář obou trenérů. Poprosím vás o vaše dotazy, pakliže nějaké jsou. Do nic. Tak vám děkuji. Pardon? Samozřejmě můžeme po tiskovce, můžeme... A dělilo potom bálo. Potom samostatně. A děkuji vám trenérům a přeji vám hezký zbytek večera. Přeji šťastnou cestu do Grodna. A s konstatováním, že se tady uvidíme v neděli 13. září na první zápase Extraligy a potom nejspíš bude to 22. asi 22. září na dalším zápase Champions Hockey League, tentokrát už playoff se s vámi učí. Děkuji. Amateurů, a jsme všichni bažanti!